O tom, že myslivecká činnost je nejen velmi záslužná, ale také potřebná, není pochyb. Právě to vysvětlovali organizátoři okresní přehlídky trofejí dětem. Těm byl věnován celý páteční den. Okresní přehlídka trofejí ulovené zvěře v roce 2017 trvá 3 dny a navštívit ji můžete v Mikulčickém kulturním domě. Každý rok bývá jeden z těchto dní zasvěcen právě dětským návštěvníkům, pro které si pořadatelé chystají speciální program. Dneska se tu koná vlastně přehlídka pouze pro děti, kde vlastně ty děti provádíme tou přehlídkou a mají tady přednášky, různé stanoviště s nějakým výkladem. A dneska ještě vlastně je tady vystavená soutěž Mé toulky za zvěří, která je, to je soutěž kreslení, celorepubliková, a u nás probíhalo okresní kolo, kterého se zúčastnilo bezmála 750 dětí, což je určitě největší soutěž pro děti na okrese Hodonín. A protože zítra bude slavnostní předávání cen těm, kteří se umístnili, kteří jsou tady na tablu, a tento mladík se nemohl zúčastnit, tak jsme se rozhodli, že mu to předáme dneska tady, proto jsme se to snažili udělat, aby to měl tak, jak to budou mít zítra ty ostatní. My jsme chtěli pogratulovat tady Matyáškovi Margetíkovi, že vyhrál první místo v soutěži Mé toulky za zvěří v té nejnižší kategorii. Tady máte ty vítězné obrázky, tak bychom mu chtěli pogratulovat za celý okres, že byl nejlepší v první kategorii. Matyáš, děti letos mohly zhlédnout celkem 947 trofejí srnčí zvěře, 47 kusů zvěře jelení, 147 kusů zvěře dančí, 20 kusů kňourů a několik desítek lebek lišek a jezevců. Myslím si, že u nás na okrese stojí za pochlubení to, že máme nejkvalitnější chov srnčí zvěře v republice, nebo upřesním, jeden z nejkvalitnějších chovů, což dokazuje to, že v letošním roce máme 33 medailových srnců, z toho 4 zlaté. Ony ty trofeje vlastně se celosvětově bodují a hodnotí se potom i světové rekordy a tak dál. Naše přehlídka vlastně trvá 3 dny, ale z toho jeden den je instalace a pátek je pro děti, sobota pro veřejnost. Jinak dětí se zúčastňuje pravidelně kolem 400-500, účast odborné veřejnosti a laické veřejnosti kolem 1000 se zúčastňuje. Jinak máme tady na zítřek připravené i zvěřinové speciality, košt vína, takže je to taková velká společenská událost. Je to největší myslivecká akce na okrese Hodonín. Na výstavu zamířili děti z Hroznové Lhoty, Lužic, Petrova a samozřejmě také z Mikulčic. Čekalo je tu hned několik stanovišť a na každém z nich se dozvěděli mnoho zajímavých informací z myslivosti. Vykládáme jim ty základy té myslivosti, jo, že myslivci nejsme jenom kvůli lovu, ale hlavně většinu část, jakože naše práce je péče o tu zvěř a ten chov. A také seznamujeme ty děti, aby věděli nějaký ten náhled do té myslivosti. Můžu se dozvědět nové věci o přírodě a jináč, o lesi. Máme tam stanoviště Lesy České republiky, tam předvádějí ukázky stromů, jo, podle čeho to poznáváme. Pak tam mají ukázky stop. Máme tady další stanoviště, máme, kde se zhozí, kde vysvětlujeme, co, jaká zvěř má za paroží, jo, podle čeho je poznáváme. Máme tam vábničky, jim ukazujeme, podle čeho vábíme zvěř. Jo. A pak je provádíme tady a vysvětlujeme jim u každého stanoviště, kde co máme vystavené. Jo, a taky jim vysvětlujeme, podle čeho lovíme tu zvěř, že lovíme slabé kusy a lovné kusy, které by mohly nějak nepřežít nebo nejsou vhodné do toho chovu. A jaké jsou tedy dojmy dětí z výstavy? Mně se to tady moc líbí, protože je tady hodně zvířat, ale je mi jich trošku líto. A ty máš ráda zvířátka? Aha, mám moc ráda. A dozvěděla ses tady něco nového? Vím, že se tady už neloví zvířata kvůli špatné věci, že se tady vlastně zachraňují. Moc se mi líbí obrázky.
A dozvěděl ses tady dneska něco nového, co třeba předtím nevěděl? Ano, dozvěděl. A co to bylo? O buflono. To je srnec. Teď vám ukážu, jak třeba bábíme lišku. To je špatně na to.